duší. Ve válce jsme mnoho zabíjeli, nabohali. A... Dej se zlato, mníchu! Co se tu děje? My po to zlato chceme! To je chrám, pán! Co se zajímá? Bratný rytíři, zastaň se božího jména a teď odpověď. Zastaň, běž! Malý chudák! Má sekera, žízní po krvi! Tak co, už máš dost? Zmáhlej kocko! Sem! Výboje, to je trojnásobný žolt! Můj pane, mám se postranil. Dost nechám já. Výborně, viděl jsi zlatý meč. Výborně, můj pane! To nebylo cvičené. To ne. To plánu nebylo, ne. Babilý mnichu! Točíš na mého pána? Volili jste se mnoho nevinné krve, znesvětili jste boží chrám! Za to budete pítat! Bojoval jsem v mnohacířových výpravách a pobiju tě stejně jako ty prašivé sarace i ty bezbožný pse! Hlupáku, pošlu ti za tvým bohem! Pojďte, jak to představit? Ještě je čas! Ještě tvá duše může být spasena! Netoužím po tvém odpuštění! Toužím po tvém zlatě! Já tě odpustím svou volí! Cenil jsem tě, mnichu. Ale ještě jsem do tebe nešel naplno. Teď už tě šetřit nebudu. Já tě srestám! Všechno! A už konečně zajímá! Já byla pěkná. To musí bolet. Jo, ale přes tu kruškovku ani ne, to slumí. O, děkuji ti, pane, za toto velké vítězství. I za ty mrtvé.
Máme už na smeču. A já jako prostý mník ze saracenských válek, Vladě. Není nikdo má zájem, může si vyzkoušet našich zbraní a zbrojí, našich holí. A kdo bude moc zlobit, tak dramatický ukáže. Prosím. Malý to prožíval, to by řekla, že hned bude utěkat.